Čau lidi, v tomto videu si rozebereme mikrovlnku, podíváme se, co je vevnitř a co se dá nějak použít pro baslíře a také se podíváme, co je lepší vyhodit. Samozřejmě mikrovlnka je zařízení, které pracuje s jídlem, takže si musíme uvědomit, že ten hlavní stavební materiál nebo to, čeho je tam nejvíc, tak je nějaká mastná špína, nějaký mastný prach, takže taková hodně hnusná práce se v tom nějak hrabat, takže asi lepší si vzít rukavice rovnou. Všechno je tam zapojené konektory Faston, které se v takovém malém prostoru docela špatně odpojují, takže taky rukavice lepší. V případě, že za to taháte, pak se to pustí, tak já už jsem se několikrát takhle poškrábal a zranil, takže opravdu je lepší si na to vzít rukavice. Ach, asi ta hlavní část mikrovlnky, kterou většina baslířů používá, tak je vysokonapěťový transformátor, známý na baslířských fórech jako takzvaný MOD. To je transformátor, který je schopný ze síťové napětí přibližně 230 V udělat napětí okolo 2 kV a to se pak dá dále používat například pro Teslu transformátor nebo pro různé výboje. Pak tam jsou nějaké vysokonapěťové věci, které souvisí s tím transformátorem, tedy usměrňovač a magnetron, takže usměrňovač se stává samozřejmě z kondenzátoru a diody. A právě kondenzátor a dioda jsou další věci, které si já nechám a magnetron z toho si vytáhnu dva silné magnety a zbytek vyhodím. Takže díváme se do mikrovlnky, v podstatě když oddělám ten vrchní kryt, tak toto vidíme. Toto je na jedné straně, jinak tam v podstatě nic není, jinak je tam vlastně motorek pro unašeč, dále nějaká tepelná pojistka a komora. A tady už vidíme samotný magnetron, to je vlastně ta elektronka, která emituje mikrovlny. Takže tady toto je zapojený žavení, to je vlastně asi 4 V do ní, jdou nějakých 3,6 V přesně. A to ji žaví, to žaví katodu. Anoda je poté na kostře, takže to je spojené teda s tím, že uzemněný je plus, je tam nějaký záporný napětí, který je tady spojený se žavením a jde tady společně s tímto. Takže tento kabel je vysokonapěťový a tady jde tedy usměrněné vysoké napětí z motu. Dále, co tady můžeme vidět, tak je, kde si tady zamaštěný větráček, teďka jsem s ním otočil. Ještě se s ním pokusím otočit. Tak tady je větráček. Ten je na 230 V a dá se taky dobře použít, nicméně jenom pouze pro krátkodobé použití, protože je hodně poddimenzovaný a ten asynchronní motorek, který tady je, tak se velmi rychle přehřeje. To vynutí má klidně 100 stupňů, klidně když na něj šáhnete, tak se o něj spálíte. Je to fakt takový poddimenzovaný, nicméně má výhodu, že hodně fouká, že opravdu, když to máte třeba v přeslově transformátoru, který používáte pro krátkodobé použití, tak tam se vyplatí. Další, co je, tak je dolní propust, tedy síťový filtr nějaký, tady je vlastně toroidní tlumivka, varistor dokonce i, to je ještě stará poctivá konstrukce, takže tady mají i varistor. Pak tady jsou tady nějaké kondenzátory a vybíjecí odpor a pojistka. Takže to je tady filtr, ještě některé mikrovlnky mají soft starter, který zajišťuje, aby mod jel nejdříve na menší výkon a poté na větší. Tady vidím nějaký výkonový odpor, takže to je asi součást soft starteru. A ta hlavní část mikrovlnky, která je pro baslíře asi nepoužitelnější, tak je tento transformátor. Ten má hodně velký výkon, ale zároveň je hodně poddimenzovaný, takže asi nejlepší použití je ho dát do oleje a tahat si z něj výboje, ale je možné z něj taky vyrobit například bodovou svářečku tím, že se odstraní sekundární vynutí a navine se zde jeden závit hodně tlustýho drátu. Tak, pak jak jsem říkal, je tady kondenzátor, ten je tady, ten pak ještě zkratujem, než se v tom začnu vrtat a on má sice vybíjecí odpor, nicméně nemusí fungovat, takže opravdu není příjemné dostat 2000 V ránu. A pak je tady teda nějaká mechanika nebo elektronika, která zkoumá čas, která zjišťuje, jak dlouho mikrovlnka běží a samozřejmě žárovka. Takže já teda magnetron asi vyhodím, z magnetronu si vezmu dva silné magnety a nějaký kov, zbytek vyhodím. Pak teda samozřejmě moc si nechám, kondenzátor si nechám, diodu si nechám, větráček. Tady toto vyhodím, tu elektroniku, to co vlastně sleduje ten čas. Žárovku si nechám, tepelný pojistky si nechám. A to je tedy asi všechno. Tu skříňku si pak nějak zbavím, asi ji postupně rozřežu a použiju ten kov z ní. Takže po rozebrání se opět přihlásím a ukážem si samotné součástky samostatně. Takže mikrovlnka je rozebraná, mám tady hromadu věcí. Tady je už jednou zmiňovaná deska s filtrem, takže na nic jiného než filtr není, to je určitě použitelné. Pak tady je teda magnetron, ten je nepoužitelný pro mě, takže vytáhnu magnety, zbytek zahodím do asekolu nebo někam tak. Pak tady teda je samozřejmě žárovka, ta je taková dost špinavá, tak nevím, jestli ještě bude fungovat. Pak teda vysokonapěťový transformátor, kondenzátor, 20W 30Ohmový odpor, takže ten se určitě bude hodit jako zátěž někam. A na tady tomto složitém monoblku je pak ještě plastové obrovské relé, pak je tady ještě několik mikrospínačů a samozřejmě ventilátor. Pak teda vysokonapěťová dioda, a tady někde, tady. Takže to je teda to, co si v mikrovlnky nechávám. Pak ještě tu kovovou kastli. Ach, tak doufám, že se vám video líbilo. Pokud jo, tak mi prosím dejte like a případně odběr. A už bývá jenom pár odběrů k tomu, aby jsme dosáhli 3000, což znamená, že vyhlásím soutěž o LED pásek od firmy Elpro Profi.